Přátelé, co tomu říkáte? Já mám takovýhle hračky, funkční, hrozně rád. A já jsem si ještě říkal, že bych si pořídil nějaký designový hezký Stirlingův motor, jo. Ale tohle ten parní stroj, ten je, tohle to je za mě skvělý. Já jsem to zkoumal a on má tady pojišťovací ventil, ankotlej přes pružinku, kdyby tam vstoupnul tlak, by si to odfouklo, což musí mít, že jo. A já jsem schválně zkoušel, to bylo v tom videu vidět, tenhle ten řemen, nebo řemen, že jo, tu gumičku, ale to, co simuluje řemen, tak když jsem ho sundal, takže se odpojil vlastně tenhle ten ventil, že když dostane to otáčky, že jo, tak se zvedají, jo, tak se zvedají tyhle ty dvě kuličky, tím pádem to tlačí na ten ventil. A když jsem ho odpojil, ten řemen, tak to dostalo velký otáčky, jo, to bylo hustý. Pak je tady ještě ventilek na regulaci, že si regulujete samotné otáčky, že tu páru z toho pracovního válce pouštíte vlastně ven. Je to vychytaný, no. Jinak je to na alkohol. Líh. 93% líh. A tato, já nevím, zkumavčička nebo nálivka má 10 ml a ta náplň vydrží tak jenom na 5 minut zhruba provozu, jo. 5-6 minut. A ta voda v tom kotli, ta decka, to vydrží tak 12 minut provozu, když jsem to tak nějak počítal, no. Jinak v popisku videa já jsem hodil odkaz na e-shop, kde ho mají, kde ho prodávají, a dal jsem vám to vlastně i do komentáře. Ale co si o tom myslíte? Já mám fakt tyhle ty funkční hračky rád. A já jsem ještě říkám, já si chci pořídit ještě nějaký Stirling zajímavý. A na ten jsem taky zvědavý, na ten Stirlingův motor, no. Jinak tyhle ty parní stroje, to je prostě hala. Mně se to hrozně líbí, no. A viděl jsem prodávat malej spalovací motor, jo. Ale nebyl to žádný nitromotor, nic, jo. Byl to na normální prostě spalovací motor, na klasický benzín, obsah 12 kubíků, byl zhruba podobně velký, čtyřtakt, jo, otevřený ventily, rozvod vlastně spodem, takže myslím, že to bylo SVčko, že jo, vahadla od spodu, vačka dole, takže SVčko rozvod. Malinkatej spalovací motor, to bylo kouzelný. Akorát to zapalování, tu energii vlastně na tu svíčku, miniaturní svíčka, bylo hustý, tak to nemělo magneto, ale dávali jste tam 9V baterku a ta dávala energii na tu svíčku, na tu jiskru. Jak normálně spalovací motor, jo. Takhle jste s tím jakoby škubliné startování lankem. Hele, úžasný, já to mám hrozně rád, tyhle ty věci. Díky za pozornost, chtěl jsem vám to jenom ukázat. A uvidíme se příště, mějte se moc hezky a zatím ahoj.